jedu dál, stále s tebou víme kam cesty vedou. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn, no. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn, no. Musím se pohlit, ty tuto ví. Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a dneska už je tady v pořadí třetí Old School pátek. Dneska se podíváme na Alien vs Predator 2000 Classic. Pustíme se okamžitě do toho, dáme single player a zde můžete hrát buď za Aliena, Mariňáka, anebo Predátora. My si dneska zahrajeme za Predátora, protože já mám velmi rád písničky Ondřeje Hejmy a ten je trošku Predátorovi podobný, mám i trošku teorii, že hrál toho samotného Predátora. Nepotřeboval by ani make-up, ale jsou to jenom teorie. A samozřejmě, kdo by neznal slavnou hlášku Arnolda Schwarzeneggera, get to the chopper! Run! Go! Get to the chopper! Yeah, get to the fucking chopper! Pustíme se do toho, dámy a pánové, nebudeme otálet, dáme si první epizodu, tři obtížnosti, dáme si realistik. Tady máme menší videoukázku, takové HD botičky. To ještě není Predátor, že ne? Ne, ne, to je první objekt Predátora. Není na to si dát nějakého amerického malčíka na snídani. Že? Americký malčík na snídani, to je... To je jak salát se slaninou bez salátu. Že jo, Ondřej? Teda, Predátore. Dobrá, jsme ve hře. Doufám, že nám tady Ondřej zaspívá nějakou správnou chipsovickou halalajku. Ale to nás asi dneska nečeká. Tady musíme otevřít ty dveře, tady se nikdo neschová, že? Tam ani nemusíme jít, tady akorát půjdeme nahoru. Tady ale někdo přijde za chvilku bez, takže ano. Tady akorát se musíme dostat do dveří. Aha, no tak. Jsme se nedostali do dveří, tady to musíme přeskočit, skočit na to. Tady to je někdy obtížné. Já, dobře. OK. Ondřej, už by to chtělo se trošku klidnit. Dobře, teď už pojedeme trošku stealth, protože můžete dávat headshoty. A když dáváte headshoty, tak... Počkat, počkat, odkud? Odkud? Zneviditelníme se a... Jak o nás někdo může vědět? No, co? Jako nás někdo může vědět, to by mě zajímalo. Tady měl někdo zelené dny. I muži mají své zelené dny někdy. Tady jsme se nemuseli zneviditelňovávat. A tady si můžete i doplnit životy. Vy si tady naťukáte takový cheat a díky němu dostanete takový dvě krásný modrý cosik. A pak už se zase zneviditelníte a jdete zabíjet. No, není to krása. Není to paráda? Není to úžasná hra? Já si myslím, protože takhle zabíjet, krájet hlavy, jak Paul Reich cibuli, to můžete jen tady. Tady asi nic, že? Tady to je slepé. No, otevřeme to. Tady už jsme to otevřeli. Takže zpátky asi nepůjdeme. Tady všechno. Tak půjdeme jakoby zpátky. Ne, zpátky nepůjdeme. Tohle je otevřeno. Tady to nikam... Jo, tady to... Ne, tady to nikam nevede. Tohle můžeme akorát tak rozbít, že ano? No musíme jít asi zpátky, žádná jiná cesta není. Není? Není, tady jdeme zpátky a tam asi jsme... Jo, tohle? Tady jsme ještě nebyli. Tady jsme ještě nebyli a on mě očekával. Očekával mě ten satan malý. A tady jsou dva, tak s tím jsme se ještě nesetkali, s tímhle druhém ještě ne. Já vám ještě můžu ukázat, jak se tady krají hlavičky. Jdeme někomu nakrajet hlavičku, co vy na to? Že vy to chcete vidět? Že vy to chcete vidět? A vědět, dívejte se. Bem. No a to nebyla přímo hlava, ale tak pokus dobrý. Pokus dobrý. Pokus dobrý, ne? Tak, zase si můžeme přepnout tady na tohle. Na spare gun. Spear gun. Oštěpová zbraň. No jdeme, možná někteří hráli toho novýho Aliena z roku 2010, ten je taky fajný. Modernější samozřejmě, ale tohle je old school. Old school pátek, že ano, takže musíme hrát old school. Že ano.
Tohle proti mě nepůjde, že ne? Dáme mu... Ne! Ty šmejde! Dobrý. Tohle vždy... Když nevíte, co s vaším nepřítelem, usekněte mu hlavičku, anebo ho bodněte do zadku. A tady! Tady! Krásná, ne? Tak, zavoláme Láďu Hrušku, on z toho udělá... Já nevím, třeba z nějaký steak nebo toast z toho udělá, nebo... Jatýrka udělá nějaký levný z něho. Pokud chcete vařit levně, někoho zabijte, uvařte si ho. Ty, já bych mohl taky dělat kuchařku. Lajová kuchařka se stala nejprodávanější knihou v historii České republiky. Dámy a pánové, já mu to přeju. Já mu to přeju, tomu pazhřivcovi. Tak ale kurňa. Tak ale kurňa, tam ten nějak nešel. Tak já mu ukážu. Čauko. No, vidíš to? Když si nekoupíš kuchařku od Ládi, tak to tak dopadne. Já bych chtěl s Láďou udělat interview, sakra. Já myslím, že on je taky vášnivý hráč. On si třeba zahraje rád. Ano, takovou restauraci u Míši, to se mu bude líbit. No, bye bye hlavičko, a tady ještě jeden. Tak, bye bye kravičko. Vezmeme si zase spear gun. Dobře, zlato, tak jdeme. Mimochodem, v popisu videa přibyla nová hra, kde se můžete zaregistrovat, je to Travian. Kdo by neznal Travian, to je taky taková old school hra. Já vám řeknu tajemství, jak si dost vydělat, mít na snídaní každý den kaviár a žít si takový bohemský život. Založte browser hru. Není to nic těžkého, takovou browser hru s týmem dvou lidí uděláte tak za měsíc max. No a potom už akorát tam přidáte houbičky anebo konopí za SMSky a máte easy money. Budete mít rychlejší prachy než holky v rychlých prachách, tomu věřte. Tomu verte. Nespadne to na mě, že ne? Tak to trošku bolí. Tak to zraňuje moje city. Tak to zranilo dost moje city. Kde mám kurňa? Ono to jede furt nahoru dolů? Tady! Výtečně. Tak, já si vezmu zase... Jo, ještě jsem vám neukázal tohle, ne tohle. Tohle? Je, to je vončo. Dívejte se, jak to funguje krásně. Bam, bam. Cilit bang. A amerických malčíckých mariňánků se zbavíš. Malčící predátor 01. Teda 09 už tak. Že ano, malčíku. Dobře, tady se zase přepneme na spear gun. Čau, to je taky jednoduché. Second lever security pass. Aha, vzal jsem nějakou kartičku. Ta se nám bude hodit na hraní Hearthstoneu. Určitě. Já tady pořád padám. Nepřišel jsem odsud. Kam mám jít, odkud jsem přišel? Tak já půjdu třeba tady. Ne? Tady to je jenom zelené světýlko, tady nic není. Můžeme přepínat tady i tyhle módy. Krásné, necháme to vybouchnout. Otevře to něco? Ne? Tady, co když tady strčíme tu kartičku? Ne? Tak ne, strčíme tam kartičku. Uvidíme partičku, která bude na primě končit. Upřímně jsem neviděl ani jeden díl, ale to nevadí. Tak, teď ale bez srandy, kam máme jít? Máme jít asi zpátky, že ano? A tady někde dáme tu... Security. Aha, tu tady jsem ještě nebyl asi. Teď už vůbec neví, kde jsem. Aha, tak ví. Dobře, dole vlevo taky máme náboje do tohoto spear gunu. Není neomezený, dámy a pánové, bacha na to. Není neomezený. Dobře, už si dáme normální vizi, asi jsem teď oslepl. Zneviditelníme se zase. Open the door. Aha, tohle ale asi nepřeskočíme. Tohle určitě nepřeskočíme, není tady ještě nějaká jiná cesta? Není tady nějaká jiná cesta za Kristem? Není? To asi budeme muset přeskočit, no. Tak, pokus velmi slušný. Pokus velmi, velmi slušný. Nevím, jestli tady potkáme nějaký malčíky ještě. Jdeme správnou cestou. Pokud na své cestě uvidíš malčíka, jdeš správnou cestou. No.
Jo! Jsem dobrý. Dobře, dobře, beru to zpátky, omlouvám se. No, takže v popisu videa je odkaz na Travian. Travian, já už mluvím v anglickém přízvuku. Travian, Ondřej, Hejma, Legislav, Legislav Peer, teda Peer Pear, Legislav Peer. Oh můj bože. Legislav Peer. Nepřijede tady něco? Za mnou, hezkého? Ne? To mám jít zpátky, nebo co když spadnu dolů? Tak pojedu zase zpátky nahoru. Krásné. Je tam nahoře něco? Ne, tady je akorát. Dobře, tak asi musíme zpátky, no. Legislav Per. Aha, udělalo to tohle. V pořádku, rozumím. A staloš? A staloš? A staloš? Dostávají tak krásné headshoty, že to není ani možný. Headshot. Dáme jim ještě headshot. Dáme jim ondřejské headshoty. Od Ladislava Péra. Ladislav Pér. To je úžasné. To je úžasné, Ladislav Pér. Otevřelo se. Tak, tohle nes... This looks like a challenging jump. Tak, to si musíme safenout. Ladislav, za to může Ladislav Per. Ladislave Pere. No tak. Easy. To nebyl žádný challenging jump. To byl... Dobře. Přepneme. Už nemáme moc nábojů. Čau. Mariňáci, co vy se mnou uděláte? Přepneme na normální vizi. Tady tohle to zmáčkneme. A vypadá to, že už budeme končit. Tady přeci jenom je tma. No, tak dámy a pánové, ti malčíci mě nenechají být, ale tak ukázali jsme si, jaké to je hrát za Ondřeje Hejmu, a.k.a. The Predator. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment, děkuju moc, že jste se podívali. V popisu videa je tedy odkaz na Chicken Sank a Travian, budu moc rád, když se tam zaregistrujete a zahrajete, moc mi tím pomůžete, rozvíjet můj kanál a jak jsem říkal, podpoříte mi tím nákup Albertu, třeba tak si můžu koupit becherovku na moje sobotní narozeniny. Tak jo, mějte se krásně, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment a mějte se hlavně krásně, protože jinak o čem to je? O ničem. Čau a pozdravujte Ladislava Péra ode mě, jestli ho potkáte. Čau čau.